Přátelé, ahoj, já jsem Václav Otruba a pozvání na Fine Pocket přijala zpěvačka Lenka Harantová Štarmanová. Hezky. Jsem dobrý, viď? Dobrý. Čau, čau. Ahoj všichni. Heleč, poluční rebel, říkám to správně ten název, ano. Já vždycky nevím, jestli ten název je takto správně. My říkáme, ať to říká každý, jak se mu to líbí. Half rebel, halp rebel, půl rebel, poloviční rebel, za to se schová spoustu věcí. No proč takový název? Já bych mohla říct, že to bylo, že to je prostě něco hrozně jako tajuplnýho nebo tak, ale není. Kamarád kytarista, co je s náma v kapele, tak kdysi hrával se svým známým po hospodách a měl na tričku takhle půl rebel a oni se, jak se vlastně jmenujete? No my jsme půl rebel a tak to jakoby vzniklo a nám se to líbilo, on to hodil do placu, takže. Takže to není jako o tobě, že ty jsi jako poloviční rebel, ne. Ty jsi plno, že jo? Jako, jo? Poloviční to je nuda, víš? To mi k tobě nesedí úplně. Nejsem, já myslím, že poloviční nejsem a myslím si, že ani zbytek kapely není poloviční, že jsme všichni tak, jak všichni máme být. Hele, a říkáš ještě někdo čokoláda? Jo, pořád jsem čokoláda, pořád jsem i šustě. Šustě? Šustě to ani nevíš, viď? To je to. To je z Vandru, stará přezdívka, čokoláda vlastně ještě starší. No protože já jsem vlastně primárně pečbuř, že jo. Já jsem jako vandrák a... No kotlíkář, a kotlíkář, no. No. A tak jsme se jako přes ty písničky dostali až k tomu trošku tvrdšímu, ale úplně rockový to není. Říká se, že jako rockeři jsou zvěř, jo. A co ty, co dělají právě country? Ty jsou ještě horší. Country je horší a řekla bych skoro v tom negativním slova smyslu, že moje zážitky z koncertů z country scény nebo folkový scény, bych řekla, že tam je mnohem víc té zášti a takového toho jako odstupu a takové té důležitosti a mezi těma jakoby rockerama, teď mám kolem sebe spoustu skvělých zpěvaček rockových, prostě mě přijde, že tam je to mnohem srdečnější, že si ty lidi jako víc přejou. No, a zášť, jako zášť, v jakým slova jako zášť, já nevím, takový ten odstup, hele, třeba po kempech jedeš s kytarou a teď jsou tam jiný a chci se k ním přidat a oni jako tak jako div se nezbalí a neodejdou a jako, že mají strach, aby nahoru nebyl jako někdo lepší nebo horší, takový to porovnávání, jako stalo se nám to, no. A mezi těma rockerama ne, tam mi přijde, že jako pojďte všichni dohromady a budeme všichni pařit a chlastat. No, ale jak se stane, že se mladá holka dostane do jako na country scénu, co tě k tomu vedlo, proč? Hele, na Vandry jsem jezdila od nějakých 12 let a v 18 letech, tenkrát ještě dřív jsem začínala v nějaký country, jakoby se stavě, ale tančit na country dědous tenkrát. No a tenkrát z country dědous odcházel zpěvák Kenny, Karel Kustka a mě oslovili, protože věděli, že chodím s kytarou a zpívám, takže mě oslovili v 18 letech. Což pro mě bylo naprostý boom, že? Protože country dědous to mělo jméno ještě dneska. No to byla taková kultovka docela. To byla kultovka. Doma jako mimo jiný, oni, to druhý CDčko, myslím si, že Spadaný listí, a nevím jestli první nebo druhý, tak by dneska bylo na platinovou desku, co toho prodali. Mm-hmm. Takže country dědous jako opravdu byla ikona v tom daném období, takže pro mě to bylo wow. Já jsem se toho chopila, protože jsem že vyrůstala na těch Vandrech. Tenkrát jsem to takhle vůbec nevnímala jako nějakou zášť nebo takový nějaký jakoby to. Ale v country dědou super, 10 let, jako pěkný. No ale řekni mi, jaký to bylo pro mladou holku dostat se mezi takovýhle zkušený chlapy. To jako... Ty pogo, to byl nářez. Nemazali se s tím. Pro mě tenkrát skoro otcové, no. Bylo 18, jim bylo, já nevím, 45, pade třeba. Některým přespade. Takže ty si jako nebrali servítky, no, dostal jsem jako školu velkou. Country dědou z jedna část tvý historie, ale ono se to pak nějak rozštěpilo a vlastně vznikla kapela, jedna z těch kapel byla, nebo počkej, jak to bylo? No, pak já byla, jsem v tom trošku jo, jako motám, Country dědou ukončili činnost, tak nějak jako by lidsky, prostě to tam přestalo fungovat tak po 10 letech a vlastně pro kluky už téměř po 20 letech, to se není čemu divit. Takže se to přetransformovalo v kapelu Lenka a K-Band, kdy část kluků z Country Dedos šli jakoby se mnou a udělali jsme si spoustu věcí s Country Dedos a spoustu věcí převzatých od Pavlí Nýšový a tak podobně. No a to fungovalo dalších skoro 10 let, 7 let to fungovalo. A přitom už souběžně začalo rodit ještě ne Půl Rebel, ale Jack Daniel tenkrát. V Plzni pořád ta kapela funguje. A tam mě dotah tenkrát brácha, ten tam začal jako kytarista, potřebovali vokalistku, tak jsem se tam jako tak hezky implantovala jako vokalistka ke zpěvákovi. To bylo ale hodně, už jako na mě ten skok byl hodně rockovej, jo, ačkoliv hráli teda jižanský rock, tak na mě to bylo hodně rockový.
a zpěvák z Jacka Daniela potom skončil, tak to jako se to převalilo na mě, takže nějaký 3 roky jsme fungovali jako Jack Daniel a pak jsme si udělali svůj projekt Cool Rebel. Tvá country minulost? No. Je minulost? Hele, já jako takhle, na podích jo, ale samozřejmě country, ten folk a to country mám pořád ráda. A neláká tě třeba vystupovat jako samotná? Jako, ne. Jako nějaká písničkářka? Taková ambice ta nebyla? Ne, to ne. Hele, já nejsem dobrý kytarista, já prostě... A tam se nehraje tak na nějakou techniku, ne, tyjo. Že tak se omlouvám jako folkařům, jo. Ne, do toho bych se jako nepouštěla sama. Já mám ráda kolem sebe ty lidi. A jako je to taky příjemný, když na tom pódiu můžu blbnout s těma ostatníma a nebejt jako... I když jsem jako front woman, ale je hezký mít za sebou všechny ty... Takže nejsi jako ten typ, který musí být vystavený a ty ostatní, jak jsi si někde... No tak samozřejmě mě to baví, jako, že, se, že se jako vystavuju, ale tak se koho by to nebavilo. Ne? To a by... potřebuješ někoho v zádech, teda takhle. Tak, mít tu oporu, tu jistotu. Takže třeba nějaký jako busking někde na ulici hrát to jako... Hele, Busking Fest jsme hráli loni, to byl hrozný úlet v Plzni, na náměstí se to odhrává nějak poslední asi... týden v září nebo tak něco, tak jsme dostali nabídku. Já jsem si úplně nedokázala představit, co to je, tak jsme to vzali jako celá kapela a bylo to hrozně vtipný. Když jsme na náměstí u Morovýho sloupu vystavili celý aparát a kolem nás chodili kytaristi na boso s tou kytárkou hráli a my tam s celým aparátem. Ale bylo to pěkný, ale říkám, sama ne. Dobře, tak přesuneme se k Polovičnímu rebelu. No. Jo. Já občas slýchám, že Poloviční rebel je vlastně kapela, která hraje jenom covery, ale ona to vůbec pravda není, že jo? Vy to máte tak nějak jako namixovaný. Hele, my to máme namixovaný. My vlastně jsme schopní odehrát, jak, jakoby, jak říkám, zábavu, kdy máme svoje věci, prostě to naše grů, co nás jako ba. A jsme schopní odehrát i festival nebo koncert, kde fakt jakoby odehrajeme hodinu těch jakoby našich věcí. Jo, ale i ty covery, když děláme, tak je děláme vždycky trošku jako rebelsky, trošku zlobivě. Neděláme je tak, jako aby to byl cover, že to skopírujeme, prostě si do toho po svým něco vložíme, aby to bylo zajímavější. A co hrajete za covery? Hele, já nevím. Jaký Johnny Cash? Venus třeba hrajeme. AC/DC třeba hrajeme. AC/DC vím. Jo, nevím. Fakt je Sheryl Crow teda, ale tu tam moc nedlobíme. Tu teda jakoby, ta mě oslovila hodně, tam mi baví hodně, takže tu jedeme tak, jak je. Hele, ale nestane se potom, že hrajete a lidi chtějí furt jenom AC/DC a když hrajete něco svýho, tak... Ne. Hele, ne, musím říct, že nás to jako docela... Já bych řekla, že ta naše muzika je taková jako optimistická. Že oni jako lidi z začátku si podupávají a tak jako poslouchají, neví úplně, jak s tím naložit. A nakonec pak jako když se dostanou do toho varu, tak hrajeme naše věci a oni fakt na to prostě paří, líbí se jim to, takže jako dobrý. Ale víš co, je to něco nového, lidi si prostě vždycky na ten nový musí zvyknout. No a vlastní tvorba, řekla bys si spíš jako teda rockovější směrem nebo country, protože je to tak ale pořád to country, něco mezi. My jsme si to, ono je takový těžký to škatulkování, jo? My jsme na to zvyklí nějak jako zařadit tu kapelu, jako co hraje a tak. My jsme si to nazvali country roll. Jo, že country to je roll. Country roll, že to je něco tak jako něco mezi. Nedokážu říct, jestli je to víc rockovější nebo víc country. Je to, má to, hele, ty kytary jsou prostě rockový, mají rockový prvky, ale do toho prostě máme třeba violončelo, foukací harmoniku, někde prostě steel kytara, ale přitom ty riffy jsou vlastně rockový, no. Ale no, třeba v Americe je to úplně co normální, jako rock s country zmixovaný, tak. Že jo? Ale když si vezmu, jestli vzešla z country scény, jak tady berou jako country muzikanti rockovou muziku? Je to pro ně něco exotického nebo... Country muzikanti rockovou muziku, no. Se ptáš mě, není to exotický, teď jako právě, že když se podíváš do Ameriky, tak tam je to prostě normální, tam se to prolíná. No to je Amerika, no, ale tady. Hele, já myslím, že lidi si s tím úplně z začátku neví, jak naložit. Teď jsme někde hráli a tam teda přišel pán týpek metalista, prostě takový ten velký, prostě jakože hrozný metalák a přišel po pauze a říká, já musím říct, že ono mi to jako, můžu to říct, nenasírá, ale mě to jako baví. Takže asi tak bych a co jsi si z toho měla odmíst vlastně? Ale když nebyl naštvaný a jo, smál dobře, se, tak jsem to... říkala, tak dobrý. Super. Zůstal tam celou dobu, nebo odešel. Takže to je pro mě jako značka, že asi dobrý. Hele, a vaše teritorium jsou západní Čechy? Nebo jezdíte třeba i dál? Hlavně a jsou takový ambice někam jako dál? Určitě, jo. My bychom rádi. Teď se nám rýsuje něco na jihu Čech, hele. Šíbrot Malší. To
Takže uvidíme, tak doufám, že přijedeš. Jo, ale mám to za baráky, vyšší brot je, to je od Budějic, jenom takhle máš vidím tímhle jabkem. No. Takže jo, máme ambice, to ví, že by se nám líbilo jako někam dál, protože v západní Čechy, jako hlavně tady to Plzeňsko a tak, jako už docela jako hodně her, jako každý víkend prostě. Někdy i dva dny za sebou a začneme v červnu a fakt teď se mi to už plní až v říjnu. Takže hrajete hodně takhle? Takže hodně. Jako jo, teď za léto mám vlastně první volný víkend, příští víkend budu mít volný první. Jo, takže dovolená takhle jako nehrozí kvůli tým zice? No. A tak zase je to splněný sen? Hele, jako je. Hrát furt je bomba. To je super. Bylo by skvělý, hele, kdyby ty finance z toho pak byly takový, že bychom v tom týdnu už nemuseli do té práce. Jo, to chápu, no, tak... Víš jak, sen každého muzikanta, odehrát se o víkendu. To až se stane, tak vám budu dělat marketing. Ok. A možná, že bychom ho potřebovali předtím, aby se to mohlo stát. Že bych investoval takhle, to jo. Co poslouchá čokoláda doma? Hele, Norah Jones. Mm-hmm. Miluju. Takže jazzuješ, jo, trošičku. Jo, to mě to hrozně sklidňuje. Mm-hmm. Jako Louis Armstrong, miluju. Já pak potřebuji takový ty klidnější věci. Jo, takže... No tak co zpívat nějaký jazzový standardy? Ale toho bych se nepouštěla. Já mám dost co dělat s tím jakoby rockovějším feelingem, takže jako jazz přenechám zkušenějším. No a z toho roku teda? No, z roku, co poslouchám doma. No. To si jedu spíš toho country rock. Jason Aldean, Gretchen Wilson. Nevím, Sheryl Crow. Neil Young, no jasně. Ano, hezký. A třeba i ženský rok, Lynyrd Skynyrd a takový. Ale to ale úplně nemusím, Lynyrd je jako, byla jsem na koncertu, dobrý, ale úplně nemusím. Mm. Spíš a ty Courtfolk, nevím, jestli znáš. Mm-mm. No, takový prostě, no. No, jo, znám. Jasně. Hele, ale to mě zajímalo, znají ty lidi? Ty americký country rockový věci, třeba Sheryl Crow, když tady něco hrajete vodní, znají to ty lidi? No, jasně. Fakt? Jasně, tak my hrajeme. Já nechci někoho podceňovat. Ne, Sheryl Crow, jo. Makes you happy, ty logo, to musí prostě znát každý. Ale máme tam třeba věc, my si často bereme třeba věci americký, jakoby, z té americké scény, jako tu melodii. A píšu si texty, nebo píšeme společně texty. A máme tam třeba, ale ona to vlastně přespívala Sheryl Crow, ale původně je to Rod Stewart. Jo. A ono pak zjistíš, když se tím jakoby prokousáváš, že vlastně Gretchen Wilson přebírá prostě písničky a jako to je cover na cover. Jako málo kdo dneska, jo, tvoří samozřejmě, oni tvoří, ale i Sheryl Crow si bere prostě věci a předělává, jo. To myslím si, že není úplně jako... No by se občas let kdo divil u těch velkých hitů, od koho vlastně ve skutečnosti jsou. Jo. Ale kolikrát se mi stane, že poslouchám a zrovna třeba Pavlínu Jíšovou, ale i samozřejmě i druhou trávu nebo tak a pak zjistíš, že originál je úplně někde někud, ale samozřejmě baví lidi, tak jsme v Čechách, já nejvíc zpívám česky, pár věcí fakt jako v angličtině, ale lidi baví ty texty, aby to dávalo smysl a my se snažíme ty texty dělat samozřejmě ze života, ale optimisticky. Já mám vždycky skvělý pocit, když někdo přijde a řekne, že z našeho koncertu anebo z večírku odešel a musel se celou dobu smát a odešel prostě nabitý energií. A tak ty jsi taková pozitivní osoba celkově, vy. Ono dneska je to sprostý, jako slovo říct, že jsi pozitivní osoba, jo. Pozor na jako, to. Jak jsem se teď takhle odtáhl. Ale my už to máme za sebou. Ale jako, jo, byla jsi covidní. No, takže, několikrát no, už, tak jako. Jsi to zapakovala. No, ale jsi taková jako veselá, viď, takže vlastně to, co hraješ, nějak odpovídá tvý osobnosti. Já doufám, že jo. Já doufám, že jo, tak snažíme se. A jak říkám, prostě, víš co, toho zla, nenávisti, problémů a masáže médií je strašně moc a myslím si, že to lidi už zatěžuje. A my se snažíme neřešit žádný takovýhle věci, ale fakt jako předat to pozitivum, aby fakt odešli. Byť jeden jediný člověk odejde z toho večírku a řekne si, wow, bylo to prostě dobrý a jdu se skvělou náladou, tak. To mělo smysl. Snažíš se být jako veselá, pozitivní i v dnešní době? Jo. Jako všude jsou sami nějaký negativní prvky kolem tebe. Udržuješ si tu zdravou mysl? Já se to snažím nesledovat. Jo. Držíš si odstup? Držím si odstup, určitě. To by člověka semlelo, že? To si myslím, že i ani optimista, kdyby to sledoval neustále, tak že by to neustál, že to je fakt velká masáž. Hele, já jsem ještě ukazoval vaše CDčko. Ano. Takže máte jednu desku? Hele, máme dvě, ale tahle je taková jakoby už ta udělaná komplet i s tím obalem. Ta první se jmenuje První polovina, půl rebel. A
to byl takový, jakoby, řekla bych, zkušební projekt, tam já nevím, asi 5 věcí, je to takový jako fakt jakoby polo, ale tahle ta už je, bych řekla, vydařená. To už jsme udělali fakt jakoby v profi studiu a se vším. A všechno jsou autorské věci? Všechno jsou autorské věci, co se týká textu. Mm-hmm. Jo? Takže jsou nějaký kapry. A máme tam tu výnas. Máme, ale zase máme ji tak jako rebelsky udělanou. A co se týká jako nějakých skladatelských ambicí, to ty jsi ten hlavní prvek v té kapele? Hele, nebo? Vůbec ne. Tam to probíhá tak, jako že nejvíc bych řekla Škubánek náš, Honza Šinábek, kytarista, že začnou oni jako dohromady tak různě hrát a vymýšlet, a protože kluci mají neuvěřitelně naposloucháno s naším basistou. A ještě s foukačkářem, tak pak vždycky do toho tak implantují něco a najednou na té zkoušce něco vyleze jako skvělý nápad a je to tam. Jo. Takže se jako jamuje a takhle to vzniká. Tak, no. A takže pořád pracujete na nových věcech? Hele, pořád pracujeme na nových věcech, nejvíc pracujeme přes zimu. Aha, no protože se tolik nehraje. Se tolik nehraje, no. Přes to léto je to fakt mazec a pro nás je i náročnější to zkoušení, protože já jsem v Domažlicích, že jo, Rádě v Domažlicích a zbytek kapely je Plzeň a Střelice. Všichni jsou zatížení samozřejmě prácí, rodinou, takže jako my, aby jsme se sešli na zkoušku, je to takový vždycky dohánění. Takže už pracujete na tom, aby ta práce nebyla v tom týdnu. Tak, jo. Tak. Baldovská pářka. To bychom ještě mohli zmínit, co to vlastně je. Baldovská pářka. No hele, je to festival s charitativním podtextem. 11. rok, jsem říkala, v červnu proběhl úspěšně a ta myšlenka je taková, že je dobrovolné vstupné a to dobrovolné vstupné se věnuje dětem z dětského domova v Nový Vsi u Hrušovského Týna. A vlastně ještě víc jsme to se snažili vtáhnout do toho ty děti, protože dneska těch sbírek různých je strašně moc. Hrozně moc lidí, hrozně moc věcí a já nevím, čeho potřebuje pomoc, tak jsou sbírky a jsou takový neosobní. A já jsem zastáncem toho, že když je to udělaný tak, aby lidi stáli face to face s tím, komu mají věnovat ty peníze, pokud to jde, tak je to prostě srdeční a hlavně ty lidi vidí, komu přesně ty peníze jdou a je to osobní prostě. Takže na tom Baldově to probíhá tak, že hrajou kapely a pak já mám vystoupení nějaký s dětma z dětského domova a dětičky tam vystupují, tancujou, zpívají, hrajou divadlo podle toho, co si nacvičí. No a samozřejmě jedno oko nezůstane suchý. Ale to se povedlo vybrat přes 33 tisíc pro ty děti, což je super na dobrovolným vstupným. To je prostě skvělý, jo. Takže a musím říct, že tam třeba projde kolem tisíce lidí za ten den. To už je docela slušný. Takže má to duši, má to srdce. A je to moc pěkný. Sice vždycky po víkendu padáme na hubu, protože je to jako organizačně náročné to tam vlastně vybudovat všechno během pátka a v neděli to všechno uklidit, ale stojí to za to. Každý rok přemýšlím, že to další rok nebudu dělat. Klasika. Ale jak vždycky ten rok ubíhá, tak samozřejmě dojdu k tomu, že jo. Že to má Hele, tak jo, já ti moc děkuju za tohle povídání. Já děkuju za pozvání. A děkujeme vám, že jste se nás dívali. Tak díky se mějte hezky. Mějte se krásně. Čau.